Vítám v našem dalším Eufocastu Barču. Barča se věnuje spoustu aktivitám a tak vlastně možná bude lepší, Barčo, když se asi představíš, abych na něco nezapomněla. Tak ahoj, děkuji moc za pozvání. Já mám takový 3 hlavní specializace, bych řekla. Primárně, nebo tak jsem i začínala, yoga a lektorka jógy. A další tou specializací jsem teď poměrně čerstvě FRC Mobility Specialist, takže se věnuju víc nějakým funkčním cvikům mobilitě. A potom to hlavní, kvůli čemu tady dneska jsme, tak jsem i průvodkyně hudebními lázněmi, takže se věnuju sound healingu a o tom si tady asi dneska budeme nejvíc povídat. Určitě. A hele, já jsem si na tvém webu přečetla, ty tam zmiňuješ, jo. Před několika lety jsem se rozhodla změnit svůj život. Co to znamená? A to už je nějakých víc jak 10 let, kdy já jsem byla v hodně intenzivním výživným období, a pod hodně velkým tlakem a ve stresu a ten stres se potom už začínal propisovat i to na to moje fyzické tělo. Začaly se mi objevovat nějaké úzkosti, pak to vygradovalo do panických atak a potom i se to vlastně promítalo velkýma bolestma zad. Takže vlastně na tom fyzickém těle už mi se dávalo najevo, že je něco špatně a že se něco musí změnit. A současně v té stejné době já jsem si šla za jedním už až dětským snem od malička. Jsem toužila potom být novinářkou v jednom českém médiu, takže jsem na tom ústavečně pracovala. A právě, že pak jsem se už k tomu dostala hodně blízko, do nějakého toho média jsem se dostala a tam právě přibyl ten tlak, stres. Měla jsem 2 zaměstnání, vysokou školu jsem studovala a tak, takže prostě všechno dohromady se nějak jako nakumulovalo už od toho dětství až po tohle období. A jak jsem se dostala vlastně tak blízko tomu snu, tak jsem vlastně zjistila, že to není prostředí, ve kterém se já vidím v dalších desítkách let. To není ono. Zjistila jsem vlastně ze dne na den, že to není to správný a i vys to zdraví. Tak jsem se rozhodla to změnit. A co konkrétně si teda změnila? Byl to pozvolná změna. Tím největším vykřičníkem byly ty zdravotní problémy. Takže já jsem chodila k různým specialistům, dostávala jsem různé doporučení na styly léčby a jedním z toho byla tam i zmínka právě jógy, abych začala cvičit jógu kvůli těm bolestem zad. Takže jsem šla na lekci jógy a to byl takový první wow moment. Hodně mi pomohla lekce jógy, to praktikování. Já jsem začala s nějakými soukromými lekcemi, právě protože jsem měla nějaký konkrétní zdravotní problémy, tak jsem potřebovala ten individuální přístup. A yoga to vlastně všechno započala. Začala jsem chodit víc a víc, zkoušet různé lektory, různé lekce, styly. Začala jsem zjišťovat, tak mi to extrémně pomáhá, mě jak mentálně, tak i zdravotně, fyzicky na tom těle. Takže jsem si řekla, že tohle je vlastně směr, kterým bych se chtěla udávat, že tam vidím daleko větší smysl v tom zdraví, péči vlastně o to tělo. A pak, jak už jsem do toho i viděla víc, do toho prostředí, do té oblasti, tak už i na těch lekcích jsem tak pokukovala kolem sebe, už jsem měla tendenci trošku porovnávat lektory mezi sebou, jak ty lekce vedou a říkala jsem si, že bych to chtěla zkusit taky, že bych těm lidem chtěla zkusit taky pomáhat, možná už občas i trošku jiným způsobem, že jsem měla pocit, že občas jsou nějaký ty studenti, klienti přehlížený na těch lekcích a mě napadaly způsoby, jak bych třeba já tu lekci vedla jiným způsobem, aby si to opravdu každý užil. Takže jsem si udělala první lektorský kurz a to vlastně spustilo celou tu vlnu a žurnalistiku jsem opustila a teď se věnuju už právě jako několik let tomu pohybu. Super, to zní moc hezky. A mě by zajímalo, jak ty si na začátku už zmínila, že vlastně my se dneska chceme bavit hodně o tom sound healingu, že vlastně to je něco, to naše téma toho dnešního dne, toho povídání. A jak ty jsi se dostala k sound healingu jako takovému? Tak se sound healingem já jsem se poprvé setkala, když jsem byla na jednom takovém seberozvojovém pobytu na Bali. Tak v rámci toho programu tam jsme šli do takzvaných Pyramids of Chi. Jsou to takové opravdu budovy ve tvaru pyramid, ve kterých právě probíhají od rána do večera různé hudební lázně a práce se zvukem, hlasem. A pro mě to byla ta první zkušenost a bylo to hrozně zase wow okamžik, co se tam vlastně během té 1,5 hodinky událo v tom mém těle. A měla jsem pocit, že tam prostě se vznáším nad tím svým tělem, že jsem byla opravdu mimo to tělo, různý vizualizace, obrazy mi přicházely a do té doby jsem nic takového vlastně nezažila.
Takže po tom návratu z Bali jsem hledala tady v České republice něco podobného, jestli to tady někdo dělá. A v té době, to už zase je taky několik let, tak v té době tady toho moc nebylo, moc jsem toho nesehnala. Takže jsem se začala pídit na internetu, jak se k tomu teda můžu dostat. Začala jsem sbírat různé nástroje, si pořizovat, pak jsem absolvovala první kurzy a vlastně jsem tím zprostředkovatelem tady začala být já. A ta tvoje první zkušenost na Bali, měla jsi nějaké očekávání a potom, co se stalo teda potom, když vlastně si odešla z těch pyramid a jaký byly tvoje první pocity? Očekávání jsem neměla vůbec žádný. Já jsem vlastně vůbec netušila, do čeho jdu, protože i Pyramids of Chi a ten prostor tam celý byl tak specifický, který tady v České republice jsem předtím nikdy jako nenavštívila. Takže to bylo všechno hodně nový. Možná i to zintenzivnilo vlastně ten můj prvotní jako zážitek. Takže očekávání nebyly žádný. Během toho jsem byla furt v šoku, jak přicházely ty nový a nový nástroje. Tam to prostě, i to místo má opravdu specifickou energii. Já už z jógy jsem byla taková, mám pocit víc vnímavější, citlivější, že už jsem tomu byla trošku víc otevřená, než když člověk, který třeba s jogou nemá vůbec zkušenosti a přijde na hudební lázeň, tak pro ně to zase může být o dost silnější, překvapivý zážitek. A protože na jogových lekcích se občas člověk setká s tím, že lektor ťukne do tibetský mísy, nebo tam nějaký nástroj občas přivede na závěr na relaxaci. Ale no a potom vlastně, když to skončilo, ta hudební lázeň tam, tak člověk vždycky většinou, v té většině případů je takový opravdu křehčí, jemnější a vlastně ta hudební lázeň pak doznívá ještě několik hodin a dnů. To se děje pokaždý, že vlastně ten účinek se neděje jenom během těch 90 minut, co člověk přijde do toho prostoru, ale pak ta lázeň opravdu doznívá ještě několik dní a hodin, takže se zdají třeba zajímavý sny, ta kvalita spánku je jiná a opravdu člověk to pozoruje na té každodennosti těch několik dní po té hudební lázni. Takže to se dělo. A jak bys vlastně popsala těm, co nikdy sound healing nezažili, co se vlastně jako děje během toho, co vlastně zažíváš tu hodinu, někdy hodinu a půl, záleží, že jo? Jo, délka těch hudebních lázní je různá. Z nějakých vědeckých výzkumů víme, že stačí i 7 minut hudební lázně pro to, aby se něco fyzicky v tom těle změnilo. Že už těch 7 minut toho harmonického zvuku má vliv na naši nervovou soustavu. Takže opravdu délka je různorodá. A obecně, co sound healing je, nebo co člověk může čekat od toho, když na takovou lázeň půjde. Tak velmi stručně sound healing je práce s nějakým zvukem a vibracemi, který mají za cíl sklidnit tu nervovou soustavu, opravdu přivést nás do stavu hluboké relaxace, uvolnit nějaké napětí v těle, odlehčit od stresu, pod kterým to naše tělo, zvlášť teďka v tom běžném každodenním životě opravdu je. A v té hluboké relaxaci vlastně dochází nebo začíná proces sebeléčení, že to tělo tím, jak se sklidní, ta nervová soustava taky přijde do toho klidnějšího módu, už nejsme v tom fight or flight, kdy jsme prostě v napětí a čekáme, kde co na nás vyskočí, jaký úkol, jaký telefonát, jaký e-mail. Ale opravdu se sklidníme, tak to tělo má prostor pro to začít se léčit, hojit vlastně. Takže to je sound healing v překladu ve stručnosti. Takže máš nějaký, jako v čem konkrétně specificky může sound healing pomoct jako v našemu tělu? Když řekneš zvukové lázně, tak já si představím, jako když řekneš lázně, tak já si představím, že jdeš někam do Karlových Varů, tam se naložíš do nějaký vody prostě a víš, jako a vím, že jako to fyzično mi pomůže jako na tělo zrelaxovat, ale jak si jako lidi můžou představit, že jim to opravdu, jako s čím jim to konkrétně může pomoct? Těch benefitů a těch efektů té hudební lázně na tělo i mysl je strašně velké množství. Je to podložený už zase, dělá se spousta výzkumů na různých klinikách. Fyzicky pro toho, kdo to potřebuje uchopit opravdu vědecky, tak například se děje to, že naše mozkové vlny přichází do stavu theta a delta. A to jsou stavy nebo fáze mozkových vln, ve kterých člověk právě dochází k té hluboké relaxaci, ve který potom sílí naše kreativita a přichází inspirace, opravdu přichází ty obrazy, nový nápady. To je můj oblíbený benefit, nebo ráda to tak propaguju, ty hudební lázně, že jsou fajn pro lidi, kteří si prochází nějakým obdobím vyhoření, nebo že prostě si prochází nějakým velkým obdobím v životě, hledají nějaké odpovědi,
na jejich právě aktuální téma. A tím, že ty mozkové vlny dojdou do těch theta delta, tak vlastně ten mozek, je tam prostor pro to, aby přicházely ty obrazy, ty nápady, vlastně se navracíme k tomu nějakému vnitřnímu vědění. Takže to opravdu úžasně podporuje kreativitu a proto hudební lázně doporučuji třeba i do firem, opravdu v rámci nějakých jako firemních team buildingů, nebo i během dne po obědové pauze se ještě dopřát prostě sound healing, hudební lázeň, tak ty lidi jsou pak produktivnější, že opravdu ty nápady, ta energie potom přichází a vlastně odvedou lepší práci. Takže to je jeden z těch fyzických opravdu jevů. A potom má samozřejmě, to už jsme trošku zmínili, vliv na tu kvalitu spánku, že člověk se potom lépe vyspí, ta kvalita, opravdu ten spánek je hlubší, kvalitnější, potom když člověk si dopřeje hudební lázeň. Další vědecky dokázané je, že během hudebních lázní se vyplavují hormony, jako jsou serotonin a oxytocin, hormony lásky a štěstí, takže opravdu ta nervová soustava se sklidňuje a máme potom prostě odcházíme z té hudební lázně spokojenější, bych řekla. Takže to je další benefit. A přemýšlím, ještě je jich mnoho. Určitě ten spánek, inspirace, sklidnění. Doporučuji, abyste to lidi vyzkoušeli, zažili na vlastní kůži. A na každýho ta hudební lázeň taky působí jiným způsobem. Každá ta akce, každý ten prožitek je jiný i pro toho jednotlivce. Záleží, v jakém rozpoložení ten člověk přijde, jestli už tu hudební lázní měl nějakou zkušenost, jaký měl zrovna ten den, jak se cítí, ať už fyzicky nebo mentálně právě. Takže ty prožitky jsou různý, ale benefitů je tam nespočet. A mě by zajímalo, když ty vlastně provozuješ ty zvukové lázně tady, jak to probíhá? Máš taky tady nějaké jako pyramidy někde, nebo... Pyramidy bohužel ještě ne, třeba jednou na to dojde, protože to je opravdu nádherný koncept. Ale hudební lázně, zase je důležité říct, že každý ten, kdo to poskytuje, má to trošku jinou třeba formu. Hudební lázně v mý podobě zatím většinou jsou v různých jogových studiích, v prostorách, občas jsou na nějakých speciálních lokacích, jako teďka nedávno bylo na střeše hvězdárny přes léto, nebo občas se dějou hudební lázně v galeriích, nebo právě v těch firmách, kde se opravdu firmy dopřejou tuhle službu. Nebo moje oblíbené jsou potom ty individuální setkání, kde já mám prostor a opravdu je to lázeň pro jednoho nebo dva lidi, že přijdou třeba manželé spolu, nebo maminka s dcerou a podobně. Takže ten setup je vlastně pokaždý trošku jiný, kde se scházíme. A ta hudební lázeň jako taková potom probíhá, aby si člověk představil, co od toho čekat, když přijde na tu moji hudební lázeň. Tak nejdřív já se představím, kdo jsem, co dělám, představím trošku moje nějaké třeba vzdělání, aby člověk věděl vlastně, aby ve mně vložil tu důvěru, aby se cítil v bezpečí během toho procesu. Představím i nástroje, aby věděl, jaký zvuky během té hudební lázně člověk uslyší, aby nebyl úplně překvapen, ale měl už trošku nějakou představu a zase, aby se umocnil ten pocit bezpečí. Takže představení mě hudebních nástrojů, představím to, co se bude dít, aby věděl opravdu, jaká bude ta posloupnost, kdy, jak budeme končit, jak dlouho to bude trvat a dál. Potom je navedu, dá se během hudební lázně ležet, jakýmkoliv způsobem na boku, na břiše, na zádech. Pro starší lidi je pohodlnější, když třeba sedí, protože hudební lázně se dějí taky často pro seniory, tak dá se i při nich sedět a začíná se krátkým nějakým dechovým cvičením, meditací, tak aby člověk opravdu dorazil do toho prostoru, začal vnímat už, že tam je sám pro sebe. Takže je tam nějaký ten úvod a pak už se přichází do té zvukové části, kdy začínají hrát ty hudební nástroje. Tam se to zase liší, někdy hudební lázeň přenechávám jenom těm nástrojům a opravdu jenom hraju a je tam zvuk těch jednotlivých léčivých nástrojů. Jindy občas provázím lidi slovem, že je vedu skrz nějakou vizualizaci, nějakým příběhem tou hudební lázní. A někdy tu hudební lázeň, ty terapeutické nástroje doplňuji i vlastním hlasem, že tam tak zvučím, lehce zpívám. Takže ta forma toho zvuku se taky liší na základě toho, jaká skupina lidí se sejde. Jestli už to jsou nějaký pokročilí znalci, co docházejí častěji, nebo když tam někdo poprvé, takže tím se to taky liší. A pak hudební lázeň končí tichem, kdy se nechávají doznít všechny ty vibrace těla, vibrace zvuků těla.
A potom doznění v tom tichu lidi vyvedu zase s hlasem a dochází k nějakému uzemnění, nějakému cvičení, ať už skrze dech nebo nějakou automasáž, zase aby se lidi navrátili do toho těla, protože právě jak jsem já i ty zmínila, občas člověk má pocit, že lítá, že to tělo opustí, tak je hodně důležitý na konci té lázně se do toho těla vrátit. Opravdu zase, aby bezpečný člověk mohl z toho prostoru odejít. Takže dochází k nějakému uzemnění, navracení se skrze dech. A potom já jenom lidem představím nějaké možnosti, jak se ještě můžou opečovat po tom, co se navrátí domů, vysvětlím je, co se ještě může dít v těch dalších dnech. A dochází i k nějakému sdílení, že si povídáme, co kdo třeba prožil, jak se cítí a pak se rozejdeme do svých domů. Takže to je průběh hudební lázně v mým podání. A když někdo přijde poprvé, ptá se tě třeba, a co se stane, když u toho usnu? Určitě, já vždycky před tou hudební lázní právě to spočívá v té přípravě, když ji vyprávím o sobě, o nástrojích a jak bude ta hudební lázeň procházet, dít se, tak zmiňuji i to třeba, že když se člověk usne, co se děje, když usne, jestli to vadí, nevadí, jak se budeme chovat, když někdo začne chrápat, takže všechny tyhle věci jsou ošetřeny předtím, než vlastně člověk jde do té úplné relaxace a začne ten zvuk těch nástrojů, tak s tím se známím. Já se vrátím zase k tomu chrápání. A co teda, jaký máš instrukce k tomu, když někdo začne chrápat? Zase záleží. Protože podle mě to je jeden jakoby ze strachu možná, víš, že někdo fakt jako chrápe, ví to o sobě a třeba jakoby to může být nějaká jako bariéra, proč jako třeba nejít na ten sound healing. Jo. Pokud někdo chrápe, je opravdu notorický, že chrápe silně hluboce. Doporučuji zase individuální setkání v první řadě, že i on se tam cítí komfortně, protože když přijde na tu skupinovou lázeň, tak je v napětí zaťatej celou tu hodinu a vlastně si to ani neužije. Ty vibrace do toho těla tak nedojdou, protože bude v tom stažení, ty svaly tam budou pracovat, mysl se neuvolní. Takže pokud to je extrémní případ, tak si myslím, že je daleko vhodnější si dojít do nějaké té buď menší skupinky, že dojdou přátelé, kteří se znají a tam se člověk dokáže víc uvolnit, a nebo úplně to individuální setkání. Pokud to chrápání se občas stane, což se děje naprosto běžně na každý hudební lázně, většinou někdo chrupne alespoň 1-2krát, tak doporučuji, když se z toho chrápnutí sám vzbudí, tak je fajn se přetočit na jeden bok, neležet na zádech, ale přeložit se na bok. A taky na začátku té lázně my vždycky koukneme vedle sebe doleva doprava na podložku, kde je vedle nás, aby jsme věděli, kdo vedle nás v tom prostoru je, zase pro ten pocit většího bezpečí. A domluvíme se, že kdyby náhodou ten kolegyně začali chrápat, tak se navzájem lehce jako dotkneme, probudíme, pohladíme, dáme si najevo, aby nedocházelo k tomu rušení po celou dobu té lázně. Takže vždycky je tam nějaká domluva, záleží právě na té skupině, záleží, jak je velká ta skupina, jestli je to 1 na 1. Já většinou od těch nástrojů neodcházím, že hraju v té plynulosti, takže je tam ta domluva právě toho, že ty lidi navzájem se probudí, podívají se, kdo kolem nich je, ale vždycky se to dá nějakým způsobem ošetřit. Nemusí, jak jsem říkala, nemusí se ležet, dá se i sedět při té lázni, takže jsou tam nějaké opatření. A jsou nějaké překážky třeba pro koho sound healing nebo zvukové lázně, budeme říkat, pro koho to není vhodný? Jsou takové případy. Hudební lázně se nedoporučují pro lidi, kteří mají epilepsii nebo třeba schizofrenii nebo nějaké další vážnější duševní problémy. Nedoporučuje se taky v prvním trimestru těhotenství hudební lázeň. A nedoporučuje se sound healing pro lidi, kteří mají třeba kardiostimulátory nebo nějaký jiný kovový implantáty v těle. Vždycky je fajn se poradit s doktorem nebo s tím průvodcem té hudební lázně. Mám třeba ženy v těhotenství, které na hudební lázeň docházely. Jsou lidi, kteří si prochází nějaký traumatem, řeší si nějaké trauma z dětství, z minulosti a tam je to třeba na to individuální setkání. Takže vždycky je to o tom, v těchto z těch případech bych se poradila s tím, kdo tu hudební lázeň provádí a i třeba se svým lékařem. Ale tohle jsou ty případy, které si myslím, že je důležité vypíchnout. A jsou nějaké předsudky, se kterými ty si osobně se potkala ve svém okolí? Jsou a myslím si, že se to děje hlavně proto, že v té obecné populaci veřejnosti prostě sound healing ještě není tak známý, že lidi ještě nemají to povědomí právě o těch třeba účincích, benefitech, co jsme tady my zmínili. Takže mají představu toho, že je to prostě cinknutí do nějaký salátové mísy, cituji.
A tím to končí a vlastně vůbec nic se neděje, je to zvuk jako každý jiný. Počkej, teď zpátky k té salátové míse. Co to je teda za mísi vlastně, když už jsme u toho? Já hraju primárně na křišťálové mísy, ale salátovou mísu může používat člověk i tu tibetskou, takže jsou buď takový ty mědění, takový ty zlatavý, co člověk vídá, anebo právě ty křišťálový, které jsou opravdu z křišťálu, buď jsou průhledný, bílý, nebo různě barevný, pak alchymický mísy. Takže jsou to ale speciální. Není to salátová, nehraj na salátové mísy. Nehraj na salátové mísy, je to opravdu hudební a vařečkou. A vařečkou, ano. No. Takže jsou to speciální hudební nástroje, vytvořený pro muzikoterapii, opravdu pro terapii zvukem. Okay. Zpátky ještě k těm předsudkům. Ještě s něčím jsi se setkala, krom toho, že jako na co teda hraješ? Lidi si myslí, že to je často právě pro nějaký lidi v batikovaných tričkách, ezo, lidech, výlech. Byla jsem ten případ, přiznávám. Tak, to si myslí právě drtivá většina lidí, která prostě se těch akcí nezúčastní, ale pravdou je taková, že na ty akce, na ty lázně chodí opravdu maminky od dětí, chodí tam podnikatelky, biznismeni, novinářky, opravdu z různých oblastí lidí. Je to taková krásná směs a ta kumulace právě těch různých energií, na tom taky ta hezký na těch skupinových vlastně setkáních. Ale opravdu hudební lázně téměř pro každého. A jaký je rozdíl mezi hudebníma lázněma a klasickou meditací? Že meditace jako zažívala svýho času jakoby boom, že jo, po józe, tak jaké rozdíly v tom vidíš? Tak já doufám, že meditace pořád zažívá boom, že medituje, nebo aspoň nějakým způsobem. Ale už to není tak jako nový pojem, už se na to nekouká tak jako skrz prsty, už na to různé aplikace, že jo, a tak? Rozhodně, už je to běžnější a doufám, že to stejné se stane i se sound healingem. Ale je tam rozdíl. Mezi meditací a sound healingem je rozdíl, není to zaměnitelný. Krásně se doplňují, jedno s druhým jde, ruku v ruce. Ale rozdíl je v tom, že během meditace jde o nějaký aktivní úsilí, kde my tu mysl upínáme, ať už je to k dechu, k mantře nebo vizualizujeme. Je to hodně v hlavě a aktivně se o něco snažíme. A naopak potom v tom sound healingu během zvukových hudebních lázní, tak tam my se necháváme vést. Tam člověk nemusí dělat vůbec nic. Tam se potom vás opravdu vůbec nic nebude chtít. Vy se jenom lehnete, posadíte a necháte se opravdu omývat pro to lázeň těmi hudebními nástroji, těmi vibracemi, těmi zvuky. Takže ta lázeň, sound healing, působí na naše tělo skrz ty vibrace, opravdu fyzicky už přes kůži, nejenom uši, ale i přes kůži, kde prostě ten zvuk vibrace dovnitř. Meditace děje se více skrze to aktivní úsilí, jde nám o nějaké větší zvědomění si, kultivování vlastně vědomí v hlavě. Ale třeba hudební lázeň je skvělý začátek, proto potom si dopřát tu meditaci, že vlastně hudební lázeň nás může moc hezky připravit třeba na meditaci. Takže se doplňují, ale je tam rozdíl v tom, jak moc my jsme aktivní či pasivní. Jo. Já jako like, co mě k tomu napadá, tak pro mě třeba ten sound healing z hlediska jako meditování a nějak jako abych si dopřála nějaký prostor sama sobě, tak sound healing byl mnohem jednodušší a přesně, ať jsem chtěla nebo nechtěla, ten zvuk mě ovlivnil. A nemusela jsem se tolik snažit, takže to bylo super. To já vidím ten největší jako rozdíl mezi meditací a sound healingem. Jaká je teď komunita sound healingu teď v České republice? Jak je to tady rozšířené? Není to tady rozšířené? Jak to vnímáš? Už je to rozhodně daleko populárnější, než to bylo před těmi lety, kdy já jsem se o to začala zajímat. Těch lidí už je víc. Možná tím, že v té komunitě teď jsem, tak mám pocit, že toho je až moc. Že tu zvukovou terapii vlastně nabízí poměrně hodně lidí, kteří třeba na to nemají úplně vzdělání nebo opravdu si pořídí 3 nástroje a hned už se to propaguje jako zvuková lázeň s těmi benefity, o kterých jsme se tady bavili. Je to propagováno, ačkoliv potom ten prožitek takový úplně třeba není z mý zkušenosti. Takže těch lidí, co to poskytují, je tady spousta. Přibývá to teďka prostě sound healing, je to téma, jako jsme říkali, že meditace byl jeden čas velký boom meditace, tak teď mám pocit, že sound healing je jedna z těch věcí, které se začínají být víc a víc populární. Ale s tím, že je to víc a víc populární, tak samozřejmě už tam jsou rozdíly v té kvalitě toho zážitku, kdo to zprostředkovává.
Já jsem se chtěla zeptat na nějakou otázku, úplně mi vypadlo téma, ale pojďme k něčemu jinému. Když teda člověk se chce věnovat profesionálně sound healingu, co proto musí udělat, jakou cestou si musí projít? Zatím v České republice není nějaký ucelený třeba orgán, který by to jako monitoroval, vlastně kdo tu službu poskytuje, v jaký kvalitě. Takže vlastně prakticky hudební lázně může poskytovat úplně kdekoliv. Takže to není jako, že máš yoga, tak máš instruktor jogy, že jo, musíš mít nějaký certifikát, ale na sound healing nic takového neexistuje v současné Není to nikdo, kdo by to reguloval. Není nikdo, kdo by to reguloval. Ty kurzy jsou a já právě bych si moc přála, aby každý, kdo chce tu službu poskytovat, aby si tím kurzem, kvalitním kurzem prošel. Ale není nikdo, kdo by hlídal to, jestli ten člověk ten kurz má absolvovaný, kolik času tomu věnoval, anebo jestli si tu místku koupil minulý týden a teď začíná prostě nabízet akci pro 30 lidí. Takže to je bohužel to úskalí aktuální a taky doufám, že se to snad v brzké době bude měnit. Ale jak jsem říkala, kurzy jsou. Já jsem začala v zahraničí se zahraničními lektory, protože právě v tu dobu toho tady ještě tolik nebylo, ale teď už i v České republice člověk může absolvovat kurz na muzikoterapii. Liší se taky ty kurzy podle zaměření. Buď to může být opravdu muzikoterapie, kdy se pracuje opravdu lékařsky s traumaty a je to opravdu terapeut. Liší se třeba i typem nástrojů. Jsou kurzy na gongy, jsou kurzy na křišťálové mísy, jsou kurzy na ladičky, takže záleží, s jakými nástroji člověk chce pracovat a na základě toho pak ideálně absolvuje nějaký ten kurz. A zase záleží na nástroji, třeba kurz na ladičky člověk může absolvovat během víkendu, nějaký ty komplexnější, třeba ty křišťálové tréninky na křišťálové mísy, tak ty můžou trvat několik měsíců opravdu pro absolvování. Absolvuje se potom skrz nějakou závěrečnou zkoušku, to už má nějaký řád. Moje oblíbená otázka, na kterou se ptám během každého rozhovoru, a je jedno, kdo tady sedí, jak poznat dobrého lektora teda v tom, co děláš. V tím pádem teď se bavíme o sound healingu, tak jak poznat dobrého člověka, který se věnuje léčbě zvukem vlastně, nebo... Rozdělila bych to asi do 2 verzí. Pokud teprve zvažuji, že se na nějakou hudební lázeň přihlásím, nesedím tam ještě, ale vybírám si, tak bych se vždycky pídila potom, kde si právě člověk ty kurzy dělal, jestli jaký má to vzdělání, jak dlouho se těm lázním už věnuje, jestli má nějaké zkušenosti. Četla bych si třeba recenze, občas jsou opravdu vhodný, člověk si už teď na internetu najde opravdu hodně informací. Takže i nějaké recenze a třeba i v ideálním případě jít třeba na doporučení někoho, kdo už tu lázeň zažil a bylo to kvalitní, byl tam spokojený, takže třeba i takhle na doporučení. Takže to je výběr lektora předtím, než na tu lázeň jdu. Pokud už na nějaký lázni jsem se náhodou ocitla, a že mi tam třeba někdo vzal, nebo prostě náhodně jsem si něco vybrala, tak během té akce podle mě se ten dobrý průvodce hudebním lázním pozná tím, že se představí ty nástroje, že vytvoří vlastně ten bezpečný prostor, že v něm mám důvěru už tím jeho představením, tím, jak tu lázeň uvede. A potom tím, jak tu lázeň zakončí, jak se budu po ní já cítit, jestli tam nedocházelo k nějakým jako narušení právě toho osobního prostoru soukromí, jestli tam necítím už i fyzicky, třeba na těle často nám to tělo dá najevo, že vlastně ta lázeň není úplně v pořádku. Taky zase z vlastní zkušenosti byla jsem na lázni, kdy mi pískalo v uších, měla jsem pocit, že mi prasknou bubínky, jak ten průvodce na ty mísy hrál na hlas, prostě přes nějakou jako harmonii. Takže to byl prostě čas, kdy jsem věděla, že sem už se nevrátím. Takže tak bych se asi vybírala lektora. Důležité je to, abych mu prostě věřila v tu jeho znalost, ty kvality a dokázala se tam uvolnit v tom prostoru vlastně. Hele, a jaké ty máš cíle? Co teď plánuješ se sound healingem? Tak mým největším cílem je určitě zvednout to povědomí o tom, vlastně o těch benefitech sound healingu a opravdu ho víc přivést do povědomí té běžné veřejnosti, aby si to víc lidí dopřávalo vlastně, aby stejně jako chodíme na masáž, dentální hygienu a další služby, tak aby se lidi dopřávali i hudební lázně, protože si myslím, že pro to mentální, duševní, fyzický zdraví je to extrémně důležitý, obzvlášť v této uspěchané době. Takže zvýšit povědomí,
pořádám různé jogové pobyty, workshopy, akce právě hudební lázně, na kterých se můžeme setkat. Chtěla bych, aby víc lidí si dopřávalo i toho 1 na 1 setkání, protože tam je daleko větší prostor pro toto vlastně přizpůsobit ten potřebám toho jedince. I člověk se tam daleko víc otevře, protože právě nemá kolem sebe tu skupinku lidí, kde někdo prostě nahlas oddechuje mu blízko, není mu příjemný, sympatický. Takže ano, zvýšit povědomí, pořádat dál akce, sbírat nové nástroje, znalosti, učit se od dalších instruktorů. Říkáš sbírat nové nástroje, to znamená, že ty můžeš jako zapojovat nové, jako různé další nástroje, jako do těch hudebních lázní, je to tak? Je to tak, zase záleží na konkrétním průvodci, lektorovi, kdo tu akci vede. Jsou lidi, kteří se specializují čistě na jeden nástroj, že jsou třeba jenom gongové lázně, kde primárně uslyšíte pouze gong, nebo jsou jenom křišťálové lázně, kde zase člověk hraje jenom na křišťálové mísy, nebo s tibetskými mísy. Dá se to opravdu charakterizovat pouze na nějaký ten jeden konkrétní koncept. Jsou lidé, kteří to taky pořádají a já jsem jedna z těch, kteří mají ten symfonický orchestr, různé typy těch nástrojů a na každou tu akci si vybírám a skládám si vlastně ty nástroje podle toho, kam jdu, jaký je téma, jaký je roční období, v jakém rozpoložení je zrovna společnost. A na základě toho vybírám ty nástroje, které tam zazní. Takže na mých hudebních lázních nezazní jenom křišťálové mísy, ale je tam ten gong, jsou tam různé typy zvonkohrer, různé typy bubnů, ty hladičky a mnoho dalších. Jsem se právě chtěla zeptat, co jsou teda ty nástroje, kolik jich vlastně je? Nedokážeme říct, nespočet. Hele, a musíš mít proto nějaké jako hudební nadání, jakože víš, nějaký vlohy hudební? Myslím si, že musíš mít nějaký cit. Cit v těle, všímavý, citlivý člověk. Myslím si, že teda to, jak člověk hraje na mísu, točit na té míse kolem dokola, zvládne každý, ale musí člověk slyšet potom ty různý právě tóny a kdy už je to neladící, neharmonický. Takže citlivost si myslím, že je jako predispozice pro to být dobrým hudebním průvodcem. Takže tak. Ale já třeba v dětství jsem nesnášela hodiny zpívání, hudebku a na žádný nástroj jsem nikdy nehrála, až teď vlastně v dospělosti chodím na lekce zpěvu, sbírám nástroje, hraju, takže se k tomu dá prostě postupně docestovat. Barčo, moc krát ti děkujeme za krásný rozhovor, bylo to moc příjemný a doufám, že se tvoje plány do budoucna určitě naplní. Děkuji za pozvání.